Ahoj, vážení přátelé, na všech sociálních sítích, Facebook, Instagram, TikTok a YouTube. Jak možná už jistě někteří z vás víte, blíží se rok od vydání mého prvního trip reportu na YouTube. A tak jsem se rozhodl pro vás vydat speciální video, kde vás seznámím s celou historií, jak jsem vlastně k tomu přišel, že budu natáčet trip reporty. Taky se s vámi podělím o zajímavé zážitky z mých cest a chtěl bych také dát prostor na vaše dotazy a chtěl bych odpovědět na to, co vás zajímá k natáčení právě těchto videí. Pokud máte nějaké dotazy, nezapomeňte napsat dolů do komentářů pod toto video vaše otázky nejpozději do 14. dubna roku 2022. Pokud toto video sledujete za nějakých 10-20 let, tak už otázky nepíšte, protože vám na ně neodpovím. A nezapomeňte dát tomuhle videu like a pokud jste na YouTube kanálu, tak taky odběr. Těším se na vás. Ahoj!